Mami, mami, kam se chystáš? Proč máš ten kufr? Jungry, já jdu nakupovat, já jdu pro mlíko. Cože, ty jdeš pro mlíko s kufrem? To nedává smysl, ne? Jungry, mám to tát v rukách, nebo co? Tak jsem si prostě vzala kufr, no. Aha, mami, ty jsi hlava. Hele, tak mě určitě vem nějaký cereálie a další věcičky teda, když už jdeš pro to mlíko. Jo, jo, spolehni se, Jungry, ahoj. Mami, počkej, ještě jedna věc. Proč jsi zbalila všechny věci? Proč to máš teda všechno v tom kufru? Ale jen tak, kdybych cestou, víš co, něco potřebovala, to nikdy nevíš. Jasný, mami, chápu. Počkej, mami, proč nejdeš traktorem? Co to je za blbost? Vždycky jezdíš přece nakupovat naším luxusním trakačem. To víš, jo, vím se. Rychle odsud vypadnout, honem, na letiště. No paráda, ale na druhou stranu má mama asi pravdu, prostě potřebujeme mlíko, protože na moje svaliska je potřeba hodně bílkovin. Tak já si pustím telku a počkám tady na ní. Já nevím, čekám tady už asi 3 hodiny a máma nikde. Však obchod nemáme tak daleko, jenom tady se prostě přeběhne silnice, to nedává smysl. No dobře, ještě chvilku počkám. Já teda nevím, půl dne uběhlo jako voda a máma pořád nikde. Dám se aspoň nějakou kukuřici, protože mám fakt strašný hlad. Uběhly 2 týdny, sežral jsem celý pole, teď je to tady chcíplý pole a máma pořád nikde. Tohle už fakt není dobrý. Jestli šla pro mlíko, tak je určitě někdo zamordoval nebo něco. Zamordovat džunglusovou mámu, to je nemožný, ne? Já si myslím, že bude nejlepší, když prostě počkám doma. Máma určitě za chvíli přijde. Čekám tady měsíc a všude jsou tady odpadky. Protože tím, že máma pryč, tak nezaplatila popeláře. A trošku už vypadám fakt jako mýval, protože se mi tady strašně hromadí odpadky. Počkat, proč se to nenapadlo rovnou? 2 měsíce tady na ní čekám, vždyť já ji můžu zavolat. No tak zvedni to. Kde je ta máma? Co to, kdo mě tady ruší? Zavolené. Já to tipnu, na to kašlo. Tak, a jdu se dále sluníc, porádička. Jak mi to nemůže brát, doufám, že se jí fakt nic nestalo. Tak jo, ještě chvilku počkám, bude to určitě dobrý. Tak tohle určitě už nebude dobrý. Dokonce růžová barva už opadala. Ten barák není ani růžovej. Já tady normálně chcípnu. Jak máma mohla jít pro mlíko a půl roku se nevrátila, to přece nedává smysl. Pomozte mi někdo. No nic, nechtěl jsem to dělat, ale už asi přišel čas. Fuj, tady jsou všude pavouci. To je nechutný. No, asi si zbalím věci, asi to budu muset jít nahlásit na policii. Tenhle barák už je stejně mrtvej. Normálně se o něj chvilku někdo nestará a je po něm. Je čas mizet. Co to? Nastartuj se. Ani traktor nejede. Tady normálně umřelo celý hospodářství, celý je to mrtvý, celý Jungle's Mama House normálně zemřel. A je mi to líto, ale musím odsud zmizet. S bohem Jungle's Mama House. Jdu teda na policejní stanici a nahlásím, že máma zmizela. Doufám, že mi pomůžou. Honem. Pane policisto, mám takový problém. Před asi cca půl rokem moje máma šla pro mlíko a už se nevrátila. Je to v pohodě? Děláš si srandu? Po půl roce? Proč si to sakra nehlásil dřív? No tak máma říkala, že se vrátí, tak jsem jí prostě věřil. Ona se takhle někdy vytratí, ale potom se zase objeví. Ale teďka už je to půl roku. To je fakt divný. Řekni mi její jméno. Junglesova máma. Dobře, Junglesova máma. Počkej, to je divný. Tady nikoho s jménem Junglesova máma nemáme. Co? Jak nemáte? Čiž to je nejznámější osoba v Brookhavenu. Teda až po mně. Je mi líto, chlapče, jestli nemáš mámu, tak půjdeš do děcáku. Co, dětský domov? Tam já určitě nepůjdu. Tohle by máma určitě nedovolila. Tvoje máma momentálně neexistuje, takže mi to je úplně jedno. Jdeš do děcáku. Já prostě nepůjdu. Já si tady sednu a nic s tím neudělám. Děláte. No tak tě zavřu do lochu. Vyber si. No a kde žije ten dětský domov? Mně se určitě bude líbit. No vidíš, jak to jde. Ty kráso, počkej, tohle že je děcák. Já jsem si vždycky myslel, že dětský domov jsou nějaký věznice. Tady dokážu žít. Haha, to si myslím, že mě nebude ani vadit, když mě neadoptují rodiče a zůstanu tady celý život. Dobrý den. No ahoj, Junglesy. No, ta ženská mě trošku děsí, jak šilhá, ale jinak má trošku podobný obličej, jak Junglesova máma. No, mě semka poslali z policie, že jste prý dětský domov. Já nemám rodiče. Před půl rokem jsem ztratil mámu. Ano, já vím. Pojď se seznámit s ostatníma. S ostatníma? Hustý, takže budou mít ty sourozence. Wow, cože? Pojďte se všichni seznámit. Tohle je Jungles. Ne, cože? Nazdar, ty šašku. Ahoj. Buďte na něj hodní a Jungles si najdi si místo na spaní. Cože, tady se spí do mé utelky. To je krása, tak to bude super. A tamhle ještě nějaká, úplně mega luxusní postel. Tu si můžu vzít? Ne, tak to fakt nemůžeš, to je moje. Dobře, no. Nebudu stejně hnedka první den dělat nepřátelé, tak to je tvoje, tak já si půjdu třeba tady, no. To je ale moje místo utelky. Ježiši, tak já půjdu třeba semka teda. To je ale moje druhý místo utelky. Ježišmarja, ten je nějaký náročnej. Na Junglesy, rád tě poznávám, čau. No nazdar, hoši, tady bude mega zábava. Tak, děti, a teďka čtení z Bible. Jo, fuj, nuda. Mami, nechceme, chceme
počítač. Paní vychovatelko, přečtěte nám něco jinýho. Ty krásu, proč tady tak odmlouvaj? Mám aspoň někdo přečítá, mě máma nikdy nepřečítala. No vidíte, aspoň někdo si to váží. Šprte jeden, počkej, šurý nedostaneš. No sakra, nevím proč, ale tam ten modrý vlasý kluk nějak nemá rád. Tohle je naprostá paráda, ty světýlka, jsme dokonce v nějakým podmořským světě. Všichni si tady parádně hrajou, počkej, to je počítač. Wow. No, tak asi jdeme na to, ne? Trošku tady vohulíme ten Roblox. Počkej, co tady děláš, to je moje. Jak tvoje, tak máme co se společně, ne? No to teda nemáme, počítač je můj, to je snad jasný. No dobře, no, tak já si půjdu koukat na telku třeba. Ten modrý vlasy mě fakt nějak nemá rád. Ne, tady by to někde asi mělo být, ne? No doufám. Ne, počkej, to bude určitě ten barák. Já teda nevím, ale tohle vůbec nevypadá jak nějaká školka. Lásko, tomu se říká dětský domov, když už jdeme. Já nevím, já se v tom nevyznám. Někde by tady měla být ta mrcha, jo, počkej, dobrý den. Dobrý den, rádi bychom teda adoptovali nějaký to dítě. No a přejete si holčičku nebo kluka? Vidíš, já jsem ti říkala, že to je něco jako e-shop. Upřímně, paní, nám je to úplně jedno, my chceme hlavně čísla na TikToku, takže nám tady pošlete prostě jakýho malýho smraďocha. Pane bože, co to je za rodiče? Bohužel s tím stejně nic neudělám. Některé děti vám tedy přivedu. Jo, paráda, u té telky. Tak, pár dětí, pojďte nahoru, jsou tu rodiče. Ty krásu, cože? Noví rodiče, těší se, budeme mít rodiče. No, ty s tím určitě nepočítej. Zařídím, aby si ty rozhodně neprošel. No, tak to uvidíme. Takže tedy, byli jste vybráni vy tři. Teď se ale děcka pořádně upravte, za chvilku jsou tady. Určitě vezmou toho, kdo se jim bude nejvíc líbit. No tak paráda. Něcek, já se pořádně učišu. Mám to vyhraný, hošanci. No, já jsem mýval, nemáte tady něco odblšovacího, potřebuji se na fakt do formy. Ty se dostanu formy, mám super plán, pojď za mnou. Ty však před chvíli říkal, že já určitě neprojdu, že mě nevyberou. No, to byl jenom vtípek, pojď za mnou na záchody. No, doufám, že nekeca. Paní vychovatelko, hnedka jsem zpátky. No, tak čekám, a co jako tady mám dělat? Trošku si zaplaveš, aby se vyslíbil té nové rodině. Jak zaplaveš jako ve vaně? Těsně vedle. No, co to? Tak, pořádně podaš tu hlavu do záchodu. A ne, bla, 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 foj. To určitě nevyberou, dobrý. Tak, a rodinka už přichází. No, děcka, vypadají dobře. No, ale když se tak na to koukám, který myslíš, že nám dají největší čísla? Já nevím, projdeme to hezky. Ta holka vypadá dobře. Ten kluk vypadá tak docela drsňácky. Bože, co je tohle, pane bože? Proč mi to udělal? To si mi fakt musel takhle vymáchat hlavu v záchodu. Schválně, abys to nevyhrál. Ach jo, tohle mám jasný, že prohraju. Když mám bobešovou hlavu kvůli tomu, že mě namočil do záchodu, tak mě určitě nevyberou. Pane bože, co ten Jungles? Jaký kousek se ti líbí? No, jenom bych chtěla podotknout, že tady nejste na tržnici, jo? To jsou děti. Ticho, náno, vybírám děcka. Jo, přesně tak. No, my když jsme to tak jako propočetli, tak nám se asi určitě nejvíc vyplatí to děcko ze záchodu. Chceme jeho. Jo, bereme ho. To nám hodí největší čísla. No, mějte se tady, trapáci. Já myslím, že ti to nepomohlo. Ještě si mě pomohl, abych se dostal do nejslavnější rodiny. Díky. No, tak to se nepovedlo. Tak, rodinko, valíme. Juhu. Sice jsem byl půl roku bez mámy, ale konečně mám nový rodiče. No, moc se neraduju, abych se opláchnul, ty smraďochu. Jo, rodiče, klidně, klidně, paní vychovatelko, budete mi chybět. No, ty mě moc ne, ty smraďochu, Junglesovskej. Tak, valíme. Juhu, paráda, rodičové. A kde budu sedět já? Všech to je dvoumístný auto. Kde asi sedí si třeba na střechu, nám je to jedno. Hlavně doufám, že nám přinesli super čísla. Ta tiktokerská rodina je nějaká náročná, dobře. Juhu, jedeme, to bude ještě větší sranda. Máňo, jedeš blbě. No, tak musíš mi říkat. Ach jo, jsem se nějaká GPSka na druhou stranu. Aha, ježiši. Ty krásno, ale docela sranda je takhle na střeže počkat. Ne, neříkej mi to, že to není tamhle ta vila. No jasně, synu, teda synu, spíš otroku, teda co? Tak tohle bude úplně jiný život, jsem neviděl, že tiktokeři jsou tak slavní. Cože, to vypadá mega cool, hoho. Takový krásný velký prostory tady. Oh yeah, máme tu i počítač. Oh, tady budu bez tak spát, ne? Posilovna a tady taková postel s nebesama. Tady se mi bude líbit, haha. Vy jste nejlepší rodičové na světě, tak. No, počkej. My se asi nerozumíme, že? Jak to myslíte, však tohle je krásný pokoj. Jste moc hodný, že mi dáváte takový pokojček. Tohle je náš pokoj, já ti ukážu, kde máš pokoj. Hnedka tady dívej, pojď za mnou. Co? Jako tady v šatně? To ne, já nechci
spát tady v šatně. Ale nebo, já nemyslím šatnu. Myslím tohle. Ty to je nějaký vstup na půdu. No, abych se ho nevrychle ubytovat. Cože? Oni mají takový obrovský barák a mě nechají spát tady na půdě. Já tady nemám nic, tady není ani světlo. Je tady nějaký trezor ale zamčený. Cože? Tady přece nemůžu bydlet. Tady fakt jako není nic na spaní. Lásko, musíme jí dělat videa. No to máš pravdu, lásko. Mám hnedka dobrý content. No, já nevím, rodičové, mně se tam jako úplně nelíbí. Neboj se, zvykneš si. Tak co, kameruješ to? Mělo by to být zapnutý. Takže naši fanoušci, vítám vás tady. Tohle je náš nový syn Jungle, zachránili jsme ho. Kdybyste viděli, jak byl smrdutej. Teďka s náma žije v téhle krásné vile a má se moc pěkně. Jungle, si nechceš fanouškům ukázat pokoj? Tati, ty myslíš jako ten hnusnej kumbál někde nahoře? A Jungle si takhle ne? Jungle si to spletl, myslí ten krásný pokoj. Dokonce se mu zařídil počítač. Co je to za blbost tohle? Teď to tak vůbec není. Říkám ti, lásko, to je zlatý důl, to malý děcko. A dívej se, však už tam máme 3 miliony views. To je kolik? 3 miliony views, jak říkám. A to je hodně, ne? To je extrémně hodně. No já mám strašný hlad, ach jo, ty rodiče pořád jenom nějak swipeujou na mobile, místo toho, aby třeba mysleli na mě. Hlavně, že mě adoptovali, ty jo, mám brutální hlad, ani se o mě neumějí postarat. Jediný, co tak se tady pořád dávám jabko a banány. Ježíši, ach jo, asi odsud budu muset vypadnout. Co je tohle za blbý rodiče, slavní tiktokeři a kašlou na mě, kouká jenom na nějaký blbý čísla, koho to zajímá. Jungle si, kde seš? No, tady jsem. Je mi tak trochu smutno, no. Dobrý, zlato, natáčím to. Já vím. Jsi strašně rád, že máš takový super rodiče, že? No, a ani moc ne. Nekaz to, ty šmejde. Potřebujeme čísla. No, já zase potřebuji nějaký super rodiče. Úplně na mě kašlete. Tak co bys řekl na to, že bychom šli třeba k bazénu? Lásko, tohle video budu muset smazat. Natočme další. No, já bazén jako mám rád, ale neumím plavat, no. Tak píš nějaká leda opalovačka. Počkej, co? Ty neumíš plavat? Teďka nech těch blbých TikTok tanečků. Tohle nám dá určitě 10 milionů. Teď jenom koukej do vody. A co po mně chtějí pořád? Tak. Co tam? Teď jsem říkal, že neumím plavat. Pomoc, pomozte mi někdo, topím se. Přesně, zlato, teď to vypadá, že tam spadl sám. Teď jenom zaber mě. Neboj se, Jungle si, zachráním tě. Hejo. Dej ode mě ty pracky pryč, však si mi tam schodil. Jungle si, hraj to se mnou, budou velký čísla. Nech mě být. Dobrý, synáčku, zachraňuju tě. Tak. Ne, vy jste tak rozkoší. Synu, málem jsem kvůli tobě přišel o život. No, tohle je fakt trapný. Tak, mám dotočeno. A pojď, vypadni ode mě. Vy tohle fakt děláte všechno kvůli číslům, to je hrozný. Jak se snad živit musíme. A já jdu radši zpátky do svého kumbálu, protože tohle je fakt moc. Dělají úplně, jaký jsou superoví rodiče a místo toho jsou nejhorší rodiče. Co to je za tiktokerský šílence? Taky bych si měl vybavit nějak ten svůj hnusný pokoj tady. Nějaký světýlka nebo já nevím něco. Za jakýho nahozuju ultrarychlý vybavovací speedboat a z téhle místnosti se stane místnost snu. Protože když už mám teda bydlet tady v tom hnusným podkroví, tak to tady pořádně vybavíme. Růžový světýlka? Takhle. Haha. Jo, za mě to vypadá teda totálně cool. Teďka tady nahoru. To je mega. Tady si hezky udělám šatnu. Tak, vybavené. Provizorně to tady asi takhle musí stačit, no. Jungle si. Pane bože, co to je za hnus? No a to jsem to tady vylepšil. Bylo to tady úplně šílený. Proč musím bydlet tady? Přece nebudeš bydlet v našem krásném domě. Buď rád, že máš tohle. Hele, mami, já bych potřeboval zavést do školy. Je to možný? Škola, co to je? No, tam chodí děti, ne? Snad znáš školu. Ty tiktokeři jsou úplně vygumovaný. Jo, škola, jasný. Daj se tam natáčet videa. Mami, to asi ne, ale třeba jako každý děcko chodí do školy a potřeboval bych fakt nutně už tam zavést. Za 10 minut začíná škola. Ach jo, projedu benzín, ale tak jo, jedeme. Tak paráda, aspoň na chvilku vypadu tady z tohohle pekla. Sice to z dálky vypadá jako krásný baráček, ale je to totální peklo. Úplně hnusný žalář. Tak, Jungle si, a jsme tady. Co? To je nějaký vtip? Proč? Vždyť jsme na hřbitově, já jsem říkal do školy. A to není to stejný? Ne, to fakt není škola. Chodila jsi vůbec do školy? Čemu je to dobrý? Hele, víš co, já už radši dojdu, děkuju. Ty kraso, oni jsou fakt normální nějaký lopaty, ne? Rychle, doufám, že to stihnu. Konečně ve škole. Všechno ten Jungles, ne? Syn těch slavných tiktokerů. No a ty máš fakt štěstí. Štěstí, všechno je peklo. To si děláte srandu, ne? Oni mi to jako ještě budou závidět, nebo co? A když bych mohla
mohla taky být dcera takových slavných TikTokerů. Hele, hnedka bych si to vyměnil, protože spím na půdě. Jsou to šílený rodiče. Mama je úplně vymatlaná a myslí si, že škola je hřbitov. Klidně si to prohodíme, jestli chcete. Nabrala bych to hnedka. Konečně jsem aspoň chvilku ve škole, v normální tady škole a nemusím dělat nějaký falešný fotky nebo nějaký videjka s rodičema. Junglesy, jsi tady? Co to sakra zase je? Hele, Junglesy, pojď rychle domů, potřebuji fotečku na Instagram. Co? Všech jsi slavný TikTokeři, ne? A Instagram je součást TikToku. Dělej, kašli na školu. Ale tati, tak to teda ne, já si chci někam vypracovat a něčeho dosáhnout. A škola je důležitá, tati. No, to je ten slavný TikToker, což je? Jo, určitě, no, dám ti klidně podpis. Junglesy, jdeme, dělej. Ach jo, když bych zůstal v tom děcáku. Hele, řeknu řídově, ti na domácí výuku, co ty na to? To je jako, že si ani ve školu už od nás neodpočtu a budu celou dobu doma. No tak to fakt nesouhlasím. Smůla, jedeme. Tak dobrý, tady mě určitě nenajdou, budu se tady učit hezky za palmama. Já si myslím, že ty rodiče bys tak nevěděli, že to tady máme. Junglesy, ahoj. Hele, potřebovala bych nějaký videjko. Klesají mi trošku čísla, nebo já nevím. S tebou to půjde. Hele, mami, nezlob se, ale já se teďka fakt jako nutně učím, protože mi taťka zrušil školu, takže prosím, neruš mě. Tak, můj sledující, zrovna vysílám živě a můžete si všimnout, že můj synáček se učí. Tak se učíme samozřejmě společně, aby jsme nedopadli jak ty mrtví. Ach jo, to je hřbitov, mami. To je fakt dutá jak bambus. Ne, dobrý, tak díky. To mě normálně tady zneužívají, ne, na ty videa. Já se osud fakt asi musím dostat, nebo já nevím. No nic, bude asi nejlepší, když si konečně zahraju ten Roblox. Ach, to bude super. Jediná super věc, co tady je, že mají fakt výborný počítač. Ještě na tapetě mývala, to je úplně ideální. To je tak super výkonný počítač, že tady budu hrát Roblox ve full kvalitě. Junglesy, kašli na to hraní a pojď se mnou točit videa. Já nechci už točit TikTokový videa, aspoň chvilku si chci rozjet ten Roblox, prosím. Mě ten Roblox ale nezajímá, říkám, že jdeme točit. A víte co, já na to kašlu, odmítám dál točit nějaký blbý videa. No jak myslíš? Tak to bude po zlým. Si mě nepřej, prostě ho celý zlikviduju, tak. No, proč ty rodiče musí být tak zlí, já to fakt nedávám. Oh, ne, mám nápad. Tak teďka se podívejte tady na otce slavného TikTokera, jak mi likviduje můj jediný počítač. Normálně mi ho celý zničil. Tak, odeslat a je to. Co to je? Děláš si srandu? Lásko, pojď se podívat, co tady zrovna hodil Junglesy. Proč tady nemůžu projít? Au, já tady narážím. Lásko, to je okno. No a proč mě to nikdo nevysvětlil? Možná kdyby třeba chodila do té školy, tak to ví. Máme problém, Junglesy nás pustnul nějaký video. No a kdo je Junglesy? No to je přece ten spolubydlící, díky kterému máme takový views. Jo, aha, je jako on? To je paráda, on dokonce zapomněl moje jméno. To už je fakt vrchol. Teďka všichni budou vědět, že jsme na něj zlí. Plán B. No co to, proč jste mě zavřeli do klece? Já přece nejsem zvíře. No vlastně jsem zvíře, ale do klece fakt nepatřím. Tak a teďka budeš poslouchat. Hezky natočíme video, jak ti kupujeme nový mobil, jasný? Tak a všechno bude asi v pořádku. Budeme úplně šťastná rodinka. A nechcete mě spíš prostě pustit? Co to? Oni tady normálně tu klec přimotovali k auto. Tak budeš hezky poslouchat, šaško. Co? Já jsem šašek. Já chci hlavně odsud ven. Já se z té klece prostě nemůžu dostat. Tak natočíme videjko, jak jsme nejlepší rodina a pak půjdeme domů. Já chci odsud pryč, tohle je fakt zlo. Zlato, co tu děláme? No však si říkal do obchodu. Říkal jsem do obchodu koupit mobil. To se nekupuje v potravinách. Ach jo, možná bych to mohl využít. Koukal jsem, že první videjko jim docela zavařilo. Tak jo, zkusím tyhle ňoumy zastavit. Tak ty s tou klecí tady hezky počkej, koupíme nějaký mobil. Ach jo. Tak zrovna jsme synáčkovi koupili nový mobil, tatínek už ho zkouší. No já jsem v kleci, halo, jsem v kleci. No neruš nám to. Halo, pomoc. No, náš synáček se tak jako zavřel do klece, tak teď to budeme řešit, no. Prosím ty mladý a nerozvážní. Pomozte mi. Zvuk džungle se odělám a bude to dobrý. No super, už se nám zase zvedají čísla. Tohle musím fakt překazit. No to je hrozný, normálně mě v té kleci nechali. Dostanu si z té klece a seženu mobil, protože mě o něj připravili. No a potom všichni zjistí, co je tohle za rodinu. Nejlepší bylo, kdybych se dostal do toho sejfu. Počkej, co když ten kód vymýšlela máma? To je úplně jasný, co tam dala. Tak, 1, 2, 3, 4. Fakt, že jo? Ona je vlastně taková lopata, že vůbec nepřemýšlí. Paráda. Tak, vezmu cash. Peníze mám, ty se musím jenom vyplížit. Problém ale je, že mají hnedka pode mnou ložnici. A teďka hlavně pomalu. Oh, ale ne, oni ještě nespějí. Paráda. Jo,
tom. Co? Oni normálně spí a přitom si koukají na mobily. Jo, tohle už je fakt nemoc. Tak, dobrý. Vypadlo jsem odsud a teďka. Bude někomu vadit, když si půjčím tohle fáro? Minimálně mě určitě ne. No, doufám, že jde řídit auto, když jste v kleci. Nikdy jsem to neskoušel. Tak, dobrý, jde to. A bude to trošku randál. Když musím najít jenom nějakého člověka, který mi pomůže. No, a zrovna je večer, nikdo tady není. Děláš si srandu. Potřeboval bych někoho, kdo mi prostě pomůže. Počkat. Zdá se mi to, nebo je tam nějaký člověk? Tak jo, tak jo, tak jo. Určitě mi pomůže. Dobrý den, pane. Nepomohl byste mě nějak se dostat z té klece? Mám tady nějaký peníze. Dám vám klidně všechno. No, no dobře, klidně. Au, ježiši. Za chvíli budem z toho venku, neboj. Tak, děkuji moc, paráda. Ještě jedna věc. Nemáte nějaký mobil? To víš, že mám, ale co za to? Máš ještě nějaký peníze? Peníze nemám, ale nechcete auto? Tak, díky. Tenhle mobil je parádní a bude určitě stačit. Tak, jdu domů a za chvíli vykonám svůj mistrovský plán. Dobré ráno. Já jsem trošku zlámaný. Musím rychle do akce. Můj první plán je, že musím získat aspoň pár prostě sledujících, aby viděli to, co se tady děje. Takže mě napadla jedna vtipná věc. Půjdu semka, semka, tak. No a prostě vyprankuju svoji mámu. Takhle proskočím. Teď já tady počkám, dokud nepůjde nakrmit rybičky. Tak, ty TikTok tanečky teďka docela jedou. No, za to nevidíš, že tady teďka dělám vlog? Běž radši nakrmit rybičky. A cože, já to se jako musí? Jsou to rybičky, jasně, že musí. No dobře, tak já jdu. Tak, máma sprý nakrmit, ale... A co to? Co to se krá? No ahoj, mami. Jo, super. To hodem pryč, tak, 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 rychle pryč, fuh. Teďka už to jenom pousnout a... Cože? Nabírá to extrémních rozměrů, získávám brutální čísla. Počkat, co to? Lásku, ten jungle tady zase něco pousnul. Už to mám plný zuby, zbav se ho. Počkej, jak to myslíš zbavit, to ne? Potřebujem čísla. Lásku, říkám, adoptujeme si jiný děcko, tohle se zbav. Tak dobře, už mě taky leze na nervy. No proč jsem zase v nějaké kleci? Oh ne, tahle je nějaká silnější, z té se nedostanu. Tak, teď půjdeš vždycky za mnou. Dobře. Počkej, kde máme auto? Jak ho teďka odvezu? Ale ne, teďka zjistíš, že jsem to úplně pokazil. Kde jsem ho nechala? Pojedeme teda náhradním. Dobrý, tak aspoň to nebude na mě, ale kam mě jako chce odvést? Nerada to dělám, jungle si, ale musím. Bylo mi to nařízeno. Mami, to přece nemusíš dělat, nemusíš tě zastřelit. Promiň, ale bude to tak lepší. Ale já to asi neudělám, nemůžu si na to koukat. Mám to. Mami, tak co když jsi prostě zavřela oči? Tak jo, to zní docela dobře. Dobře, teda nekoukám se a teďka už teda... Konečně já to doplatila. Tak, mám teda zavřený oči, nekoukám se. Ale já jsem ještě... počkat, co to? Proč odjíždí to auto? Cože? Hrozně blbý si běhá se zavřenýma očima. Ale já nevím, jestli už je můžu otevřít. Tak jo, kašlu na to, kašlu na nějakou tiktokerskou rodinu. Mizím odsud a to co nejrychleji. Všichni chtěli nové odkráglovat. Pojedu domů, nějak si ten příbytek dám zpátky dohromady a bude mi tam určitě líp. Sice mi celý pole umřelo, ale budu tady sám a nikdo po mně nebude nic chtít. A já tady ani neprojdu snad. Tak bokem. Mami? Jungle, kde jsi byl? Já kde jsem byl, mami, čekal jsem na tebe půl roku, kde jsi byla ty? Jsem se možná někde zapomněla, no, ale už jsem tady. To jsem rád, mami. Pustíš je prosím tě z té klece? Ne, aspoň nebudeš zlobit šmejdičko, nebo až to tu uklidíš. Tak já nevím, kde mi teda bylo líp?